Lidi, přiznám se, dneska je to úplně takový to počasí, kdy je nejlepší si lehnout do postele, koukat na nějaký film, nebo si vzít prostě jednoduše switch do ruky v posteli, úplně na pohodičku si hrát. Což poslední dobou docela dost často s Makinou děláme, když prostě není nálada na nic nebo si chcete odpočinout. A vždycky úplně totálně u toho tryhardíme Animal Crossing spolu, je to úplně zdání pohoda. Jenže o tomhle tom dnešní vlog vůbec nebude. Vítejte lidi u dalšího vlogu, dneska lidi tady máme úplně z brusinový random total videjko, protože reálně lidi, neptejte se mě, já sám nevím, jak mě vůbec tohleto téma na vlog napadlo. V dnešním videjku si totiž trošičku zaspomínáme, teda alespoň já si zaspomínám, ne vy. I když vlastně pokud chcete, tak si samozřejmě zaspomínat taky můžete, a když tak mi můžete o tom něco napsat do komentářů. V dnešním vlogu se budeme bavit o sportu. A možná to tím pádem začíná být i jako taková nová generace vlogů na mém kanále, kdy budu mít vždycky nějaký určitý téma, na kterým se prostě můžu nějak zaspomínat nebo porozmýšlet. A když už jsme u toho, tak bych zároveň byl docela dost rád, kdybyste mi dolů do komentářů napsali nějaký témata, na který byste třeba chtěli, abych udělal nějaký takovýhle podobný vlog. Žádný limity nejsou, pokud vás prostě napadne nějaký určitý téma, na který bych měl udělat vlog, tak mi ho napište do komentářů a já se třeba porozmýšlím a třeba něco z toho vyberu. Nicméně, když jsem mluvil o tom, že dnešní vlog bude o sportu, tak by vás asi nejspíš zajímalo, co tady vlastně jako budu říkat. Nebo nad čím se tady budu rozmýšlet. Reálně v týdnu mě úplně napadlo prostě natočit videjko o tom, jak v podstatě vám tady můžu krásně povyprávět o tom, jaká je moje krásná sportovní historie. A ty takový ty joky, haha, Venda lidi, ty nic neděláš, ty sedíš jenom za kompem. Ono to není moc daleko od pravdy, co si budem. Ale já jsem od malička byl celkem docela dost jako sportovně založený. Bohužel v tuhle tu chvíli jediný, jak si momentálně asi jako za sportu, tak je maximálně to, že si zapnu Switch a zapnu si třeba tuhle hru. Protože ne, že ne, ale je fakt hrozně obří náhoda, že když jsem začal natáčet ten vlog, tak mi cinknul telefon a dorazila mi od Nintendo tahle ta nová hra. Takže pokud byste měli zájem mě vidět, jak lamím totálně fotbal od Nintendo, konkrétně teda tady tuhle tu hru Mario Strikers Battle League Football, tak když tak mrkněte na můj druhý kanál na 100% třeba v pondělí, myslím si, že z toho vidíte videjko. A by the way, pokud máte Nintendo Switch, byl bych mega moc rád, kdybyste si mě přidali do přátel. Tady když tak teďko pode mnou můžete vidět nádherně můj kód, můj friend kód a můžete si mě přidat. Ale já už jsem zase úplně totálně odbočil. Já tohoto mám vždycky s tím strašný problém, že o něčem mluvím a najednou prostě mluvím úplně o něčem jiným. Pojďme se dostat k tomu hlavnímu tématu, co jsem dneska chtěl řešit. Jak už jsem říkal, já jsem měl celkem takový jako docela dost sportovní dětství. Moje sportovní historie je jako fakt jakože velká, jo, takže já vám tady dneska povím, co jsem všechno dělal, a když tak by the way, můžete napsat do komentářů, co jste třeba z toho vy všichni taky dělali. Moje sportovní historie, co si já tak jakože pamatuju, čím já jsem jako začínal, tak bylo to, že vím, že mamka mi říkala, že jako malej jsem chodil s ní cvičit do tělocvičny, ještě jako úplně totálně mrňavý škvrně, a tehdy se to jmenovalo snad cvičení s dětmi nebo něco takového. Nevím reálně, jestli v dnešní době ještě něco takového vůbec existuje. Prostě jednoduše šlo o to, že prostě mamka mě tam vzala a prostě, já nevím, dělala tam se mnou třeba kotrmeles, že abych nějak jako se to naučil a takhle. Reálně já o tom nevím vůbec nic, vždycky jenom takový to jako z doslechu, když mi mamka o tom třeba nějak jako že jen povídala. Nicméně, co tak vím, tak po tomhle tom vždycky mamka chtěla, nebo jakoby hrozně se jí to líbilo, abych třeba chodil na gymnastiku. Jo, je to takový trošku divný, jako kluk chodit na gymnastiku, když se spíš řekne, že holka spíš chodí na gymnastiku, ale ona existuje i mužská gymnastika nebo klučičí gymnastika, která se úplně totálně liší od té holčičí, a jde tam spíš o to, že tam spíš kluci posilujou a jako nějak třeba nějak na těch žebřinách blbnou a takhle, prostě je to spíš jako spíš o tom posilování. Nicméně, co tak vím, tak já vím, že jsem se tam chtěl hlásit, ale nakonec potom z toho nějak sešlo, protože ve městě, kde já jsem bydlel jako malej, tak tam byla sokolovna. To byla ještě taková ta prostě doba, kdy ještě se furt neustále drželi tady ty sokolští bratři. Sorry, nevím, jestli v dnešní době ještě někde funguje reálně sokol, fakt nevím. Nicméně vím, že z toho nakonec úplně totálně potom sešlo a vůbec jsem tam nechodil, protože nějak ani to nevypisoval, že snad ani ten kroužek nebyl, takže
no, nakonec jsem prostě zůstal doma. Ale jelikož moje rodiče prostě chtěli, abych byl aktivní dítě a nechtěli, abych prostě furt neustále seděl jenom doma a koukal na televizi. Jo lidi, v té době nebyly počítače, jo, je to fakt divný, jo, já vím. A jediný, co jste maximálně mohli dělat, je maximálně koukat na televizi. A to je ještě taková ta doba, kdy ty televize měly za sebou takhle obří nějakou jako bednu, což na 100% věřím, že minimálně dobrých 50% z vás, co koukáte na ten vlog, vůbec ani neznáte. Ale to zase zabíhám úplně totálně někam jinam. Jenomže rodiče ze mě chtěli mít prostě aktivní dítě, což na jednu stranu já jsem celkem jako rád, že jsem takhle jakoby dopad. Vyzkoušel jsem se aspoň jako docela dost jako sportu. A když jsme tady mluvili právě o tom fotbalu na Switch, tak vám asi trošku dojde to, že jsem začal chodit na fotbal. Bože, jak já tohodle rozhodnutí tak lituju. V dnešní době lidi, já úplně totálně jako nesnáším fotbal. A já vám celkově asi nějak popíšu jakože proč. Když jsem začal chodit na fotbal, tak jsem chodil do místního klubu, který měl celkem docela dost velký hřiště. Zároveň tam měli ještě jedno takový krásný jako vedlejší hřiště, prostě na takový ty tréninky a podobně. No a tam jsem chodil minimálně dobrý 3-4 roky, možná víc, nevím. U tohle se fakt jakože přiznám, že vůbec totálně nevím, jak dlouho jsem na ten fotbal chodil. Přece jenom taky už je to minimálně dobrých, ty kráso, skoro 20 let, co jsem tam začal chodit, to je hrozný. Tak či tak jsem tam teda chodil a vlastně jakoby celkem mě to ze začátku bavilo. Jezdívávali jsme na všechny možný zápasy, což ne, že ne, jakoby nebavilo mě vstávat o víkendu, koho to by to bavilo. Ale vím, že mě to bavilo prostě jezdit na ty zápasy, aspoň tam bylo nějaký jako povyzvěžení, že to nebyl furt neustále nějaký trénink a podobně. A myslím si, že to byla celkem prostě sranda. Nicméně, co vím, že bylo takový docela dost napr, tak bylo to, že všichni, co chodili do toho klubu, tak chodili na jinou základní školu. Takže já jsem tam v podstatě jako byl jediný takový ten, který chodil na jinou základku než oni. No a tak samozřejmě jsem moc trošičku jako nezapadal do toho klubu. To byl takový jakože prvotní problém. A myslím si, že asi byl jako jeden z takových těch nejzásadnějších, proč mě to potom přestalo bavit. Druhý problém byl to, že vlastně mě přestala jako bavit ta logika toho fotbalu. Pardon, je to jeden z mých asi jako docela dost nepopulárních názorů, ale koho by do hajzlu bavilo 45 minut běhat sem, tam a vlastně se ani nedotknout míče. V tomhletom jsem na 100% jako zajedno s makinou, že hokej je třeba v tomhletom daleko zábavnější. Nevím, prostě princip té hry, že běháte prostě z jednoho konce na druhýho, já nevím, ale princip toho, že běháte z jednoho konce hřiště na druhý a vlastně ve finále tam se nic neuděje, takže běžíte zase zpátky a zase zpátky a takhle 45 minut a pak si dáte chvíličku jako pauzu a pak zase znova, je to prostě nedávalo logiku, já nevím. Takže v tomhle tom začal být docela takovej ten, no, střípeček toho, že mi to fakt jako přestávalo bavit. No a ten střep se začal úplně jako zvětšovat, víte co? Takže ve finále mě potom jakoby ta hra přímo jako nebavila. Vím, že jsem prostě se fakt jako na těch zápasech i nudil. Vím, že moje mamka vždycky s tátou říkali, že jo, no jo, on tam zase kope drny. A to bylo prostě o tom, že já jsem prostě třeba stál na místě a takový to nudíte se, tak kopete do nějaký trávy. Prostě nevím, prostě mě to fakt nebavilo. No a poslední hřebíček do rakve, co se týče fotbalu, vlastně zatloukla jedna daná událost. V daném klubu byl docela dost trenérů. Každý se většinou věnoval daný určitý skupině fotbalistů. No a právě tu danou skupinu, do který jsem chodil já, ze který jsem se nedokázal dostat, protože furt neustále, že ne, kámo, ty nemáš na to, aby ses dostal, vejš. Přičemž v té skupině, co jsem já byl, tak v podstatě já jsem tam byl z nich nejstarší. Všichni, co tam se mnou byli, tak byli třeba o rok a půl mladší, což já jako by svým věkem jsem dávno měl být už v té další skupině, takže to už taky samo o sobě nedávalo logiku. No a ten daný trenér měl takovou celkem docela zajímavou přezdívku. Všichni, co tam do toho klubu chodili, ať už jenom trenéři, nebo i jako ty děti, co tam v podstatě byli, tak všichni mu přezdívali Lenine. Já vím, že ze začátku jsem si ťukal na hlavu a nechápal jsem do háje, proč mu tak říkají. No, ale pak už jsem pochopil. Ten trenér byl šíleně podobný vzhledově Leninovi. A zároveň byl úplně totálně šíleně uřvaný. Takže jakákoliv věc se mu nelíbila, tak hned začal řvát. Co tam stojíš? Proč nejdeš něco dělat? Jak to na toho kopeš? Prostě a jednoduše byl strašně mega uřvaný, byl to úplně totálně šílený. A pamatuju si, že mě jednou úplně totálně šíleně seřval za to, že jsem nic nedělal na zápase nebo na nějakém tréninku, že jsem úplně hrozně línej a něco takového. Vím, že prostě byl úplně totálně šílený amok, že mě fakt totálně seřval jak hovado. Vždycky mu úplně totálně vždycky zrudlo kompletně celý čelo.
si pamatuju. No a já jsem potom domů šel s brekem, že jsem úplně totálně nechápal. Já jsem byl úplně takový ten hrozně jako vyděšený z toho řvaní, že jo. Byl jsem přece jenom malý dítě. A vím, že jsem přišel domů s brekem a říkal jsem mamce, že prostě mami, já už tam chodit nechci. Jako ne, že ne, dá se to očekávat, když jste malý dítě a někdo vás úplně totálně seřve, že fakt jako se vám tam už chodit nebude chtít. Ale zase na druhou stranu chápu, že pokud já jsem tam byl známý tím, že v podstatě jsem tam nic nedělal na těch zápasech, že jsem kopal ty drny, tak se ani nedivím, že v podstatě už třeba tomu týpkovi ruply nervy a prostě už mě seřval, že kámo, už se zpamatuj. Takže já se ani nedivím, že jsem vlastně takhle dostal pořádnýho sprda. Takže díky bohu jsem po tomhle tomu už nemusel chodit na fotbal, který mě úplně totálně mega nebavil a mohl jsem se posunout dál. A zároveň jsem mohl mít krásně nic nedělající prázdniny. No ale ještě to léto jsem začal chodit na tenis. A jsem hrozně rád, že u tenisu se neobjevila právě takováhle tahleta věc, že by mi to hned po chvilce nějak prostě přestalo bavit. Vím, že tenis mě bavil mega, mega dlouho. Teďko se přiznám, že taky vůbec nevím, jak dlouho jsem hrál tenis, ale mám takový dojem, že takový jaký 4 roky? Nejsem si vůbec jako totálně jistý, jak dlouho jsem ho hrál. Co se týče tenisu, tak jsem chodil taky do místního tenisového klubu, sice jsem teda vždycky jezdil úplně kompletně přes celé město. Vždycky jsem si vzal kolo a jel jsem a v zimě jsem docházel do zimní haly, která tam vlastně byla jediná v celém městě. A vím, že byla vždycky věčně úplně totálně zabukovaná, že prostě se tam skoro nemohlo jako nějak dostat, protože to byla prostě jediná zazimovaná tenisová hala ve městě, no tak tam prostě všichni chodili. V dnešní době mám takový dojem, že ta tenisová hala tam už ani není, jo, což je docela škoda. Ale nejsem si jistý, jestli někde v oblasti toho města vybudovali nějakou jinou, ale to je jedno, zase zacházím někam jinam. Jak už asi správně hádáte, ano, na tenise jsem taky jezdil na zápasy. Ale vím, že v tenise jsem byl úplně totálně hrozná lama, ale bavilo mě to. Takže jsem na každém zápase většinou totálně projel. To se fakt má, tady přiznávám, že fakt má na féra každý zápas, možná maximálně tak třeba jeden, dva, za tu dobu jsem prostě prohrál. Nevím, čím to bylo, prostě asi jsem na to neměl nějaký jako dobrý vlohy, nebo nevím, ale bavilo mě to. Vím, že mě to prostě bavilo. Samozřejmě někdy se tam objevily nějaký ty chvíle, kdy třeba jste neměli náladu na to, nebo prostě se vám do ničeho nechtělo. A tak vás prostě i popadaly takový ty myšlenky, ale mě to vůbec nebaví. Ale vím, že s odstupem času můžu říct, že fakt tenis mě bavil. A dokonce bych se i někdy třeba v budoucnu klidně i zahrál. Tenisovou raketu myslím si, že mám furt ještě neustále doma. Bohužel asi teda výplet budu muset jako předělat, protože ty kráso, ta tenisová raketa se nepoužívala jak dlouho. Takže věřím tomu, že kdyby se ten míček odpinknul od té rakety, tak by to úplně totálně se roztřískalo. Nicméně s tenisem jsem v tehdejší době neměl vůbec sebemenší chuť končit. Ale proč jsem s ním skončil? Z toho důvodu, protože jsem chodil do té haly tenisový, tak tam přímo vedle byly další dva squashový kurty. No a jak už jste asi pochopili, začal jsem chodit na squash. Což pokud neznáte squash, tak je to fakt jako něco jako tenis, až na to, že tím míčem nestřílíte proti tomu člověku, ale střílíte to do zdi. No a právě ten míček, když se odrazí od té zdi, tak ten druhý týpek to vždycky musí taky prostě střelit do zdi a odpinknout to někam. A ty kráso, squash mě mega bavil. V tuto chvíli já bych si ho taky zatraceně rád někdy zahrál. Hlavní problémy jsou to, že spíš není čas už v tuhle tu chvíli. A přece jenom squash je docela dost náročný sport, co se týče fyzičky, kondičky i toho, že vám docela dosud toho jako pumpuje srdce. Kámo, já teďko bych nechtěl vědět, že kdybych asi šel zahrát squash a dostal bych tam infarkt. To by nedopadlo dobře. Tak či tak, ale squash je pro mě fakt jakože docela dost srdcová záležitost, protože jsem na squash chodil minimálně dobrý 3-4 roky taky. Teď mám na mysli přímo to, že jsem fakt jako chodil na tréninky s trenérem, chodil jsem zároveň na nějaký turnaje a hlavně, co bylo na tom nejlepší, ten squash mi i šel. Protože jak jsem říkal, chodil jsem na místní turnaje je právě ve městě a ze začátku jsem teda jako moc jako sen vždycky nedostal nějak extra do jako vyšších příček, ale potom třeba dejme tomu po nějakém tom roce, roce a půl jsem ty turnaje začal doma komplet vyhrávat. Možná i někde bych našel nějakou fotku starou mojí, kde vlastně já držím pohár, vím, že mě tam takhle ségra vyfotila a vím, že těch pohárů mám doma ještě schovaných mega moc. Vím, že potom jsem si už říkal do hajzu a ty poháry už nemám kam dávat. Takže fakt jako squash mě strašně mega bavil. Taky mám doma ještě raketu a dokonce bych si ho někdy rád fakt jako zahrál. Jenom teď najít na to ten čas, to je to nejhorší. Ale dostáváme se k největšímu bodu mojí v uvozovkách sportovní historie. A to, že během squashe jsem zároveň začal i chodit do tanečních, což teda bylo kolem 15 let. A po tanečních jsem jezdil zároveň i na nějaký různý taneční soustředění, chodil jsem do speciálek, zároveň jsem chodil i do nějakých jakoby těch
postupových pokročilých kurzů. No a jelikož mi to začalo strašně moc mega bavit, tak jsem pomalu, ale jistě ten squash trošičku začínal osekávat a začal se spíš daleko víc věnovat tomu tancování. Teď nemám na mysli nějaký tancování jakože hehehe johoho. Reálně hodně lidí si tohoto myslí, že tohoto se dělá v tanečních. A ne, to se pak jako nedělá, lidi, jo. Taneční jsou od toho, aby vás naučili standardní a latinský tance. Abyste když tak potom, když půjdete někdy na nějaký ples nebo budete mít v budoucnosti maturitní ples, tak abyste si tam byli schopní nějak zatancovat. A nestáli tam jenom v rohu jak nějaký dement, nešťourali se v nose a říkali si do hajzlu, já nevím, co tady mám dělat. Nicméně tohle to mě mega bavilo, spíš teda daleko víc mě bavily ty standardní tance. A tak jsem začal chodit přímo do klubu, kde se přímo jakože v úzovkách víc vyučujou tyhle ty standardní latinský tance. Našel jsem si svoji vlastní partnerku, se kterou jsem chtěl začít chodit právě do tohohle klubu. Problém byl potom v tom, že jsem musel měnit daleko víc těch partnerek, protože tam byly nějaký fúzovka vždycky buď neschody, nebo jsme se třeba nějak blbě dohodli, anebo prostě nějaký jiný problémy, o kterých tady mluvit tady radši nebudu. Nakonec se dopadlo tak, že jsem začal chodit do Mladý Boleslavy s jednou taneční partnerkou. A co je nejvíc funny na tom, že jsme právě začali chodit do té Mladý Boleslavy, do toho klubu, bylo to, že my jsme vlastně začali do toho klubu chodit a myslím, že už momentálně hned za týden nebo za dva týdny, teď už si nejsem jistý, byla naše první soutěž. A ta soutěž byla mistrovství České republiky v kategorii E. Což jenom chci podotknout, to je ta nejhorší kategorie, co můžete mít. Horší kategorie v tancování prostě není. Ale je to taková ta právě začátečnická kategorie, ve které prostě úplně totálně můžete začínat. Zároveň to tam bylo podotýkané, že to je kategorie pro ty, který vylezli zrovna z tanečních. Takže jsme na tu soutěž jeli, prostě úplně totálně na random, prostě zkusili jsme to, ale říkali jsme si, hele, my neočekáváme nic velkého, zkusili jsme to. A co čert nechtěl, lidi, my jsme tu soutěž vyhráli, já jsem to totálně nechápal. Vím, že tam bylo tehdy asi 60 párů, pokud si to dobře pamatuju. Ta soutěž byla v Praze, no a z těch 60 párů my jsme byli první, já úplně totálně jsem nechápal. Takže vlastně reálně můžu říct, že jsem mistr světa České republiky v tancování. Sice v kategorii E, ale to vůbec nikoho nezajímá. Hlavní je, že se každý zeptá, kámo, ty seš mistr České republiky v tancování. Prostě ten titul mi už lidi nikdo nesebere, to prostě můžu říkat, kde chci. Přiznám se, že nevím, jaký to už byl rok, ale možná bych to tady někde dohledal, takže pokud vám teďko to tady někde ukážu nějaký v fulzovkách důkazy přesto, tak lepší důkazy asi o tom už nikde nenajdu. A nicméně po té soutěži jsem zase měnil partnerku, protože tam byly nějaký potom už zase jako trošičku malý neschody. A s tou danou partnerkou další jsem potom jezdil taky na soutěže, tam už to bylo trošičku jakoby krušnější, přece jenom byla to vyšší kategorie. Byly to Dčka, co si tak pamatuju. Ty už byly těžší, ale nebylo to tak zase jako těžký, bylo to právě jakoby pro ty největší amatéry, že jo, furt. Nicméně my jsme se postupem času dostali i do Cček a potom jsme spolu nějak jako přestali tancovat. A já jsem si říkal, že já nechci přestat tancovat a tak jsem si říkal, za kolik bych začal jezdit do Prahy. No a než jsem začal jezdit do Prahy, tak jsem si samozřejmě musel sehnat nějakou partnerku, se kterou bych začal tancovat. Tak jsem si dal inzerát na jeden přímo český portál, co se zajímá právě o tancování. A pozvalo se mi samozřejmě pár partnerek, ale vím, že jsem odpověděl nejdřív jedný daný holce. Tou holkou byla Julča a pokud kouká na tohoto videjko, tak zdravím. No a s Julčou začala moje dlouhá cesta tancování, kde my jsme furt spolu jezdili na všechny možný nějaký soustředění taneční, byli jsme si individuály a postupem času jsme se vypracovali až do třídy B, což je co tak vím třetí nejlepší třída, co se týče žebříčku jako vůbec toho tancování. Ještě bych možná mohl jenom podotknout, že my jsme s Julčou vůbec nedělali žádnou latinu, my jsme dělali jenom standard. Ani mě a ani Julču prostě ta latina nějak extra moc nebavila a prostě spíš jsme oba dva byli na ten standard, nevím, prostě měli jsme to radši. Tak či tak se ale vrátím k tomu, že jsme si teda udělali právě tu třídu B a po nějakém čase jsme dokonce dodělali i třídu A. Ale já vím, že mezi tím Bčkem a Ačkem já už jsem potom jakoby v tom celkem kolísal. Měl jsem už prostě nějaký jako jinačí zájmy, taky jsem začal pracovat. Jo lidi, to jsem ještě v té době nedělal čistě jenom YouTube, to jenom chci podotknout. To jsem dokonce ještě chodil do práce. V té době díky bohu do práce nechodím, práci mám doma tím, že natáčím videjka. Takže tam potom začaly nějaký menší neschody mezi náma, kdy Julča právě se spíš tomu tancování chtěla věnovat daleko víc, chtěla dosáhnout té nejlepší třídy těch Mek, protože Mko je nejlepší jakoby třída právě v tancování. Já jsem taky chtěl dosáhnout Mek, ale pamatuju si, že prostě pak už nějak jako
bylo toho moc na mě, no. Takže pokud chcete dosáhnout ty nejlepší třídy, co vůbec jako můžete mít, tak samozřejmě to musíte investovat mega moc času, mega moc peněz, to tak od Julči vím, tak potom, co jakoby v podstatě já jsem skončil s tancováním, tak našla si jinýho partnera. A kolik těch peněz do toho ještě investovala, já jsem normálně čuměl. Jednoduše, pokud chcete nějaký sport dělat úplně totálně na té nejvyšší příčce, dostat se mezi ty nejvíc top, tak samozřejmě to musíte investovat mega moc času, musí se z toho stát pro vás spíš něco jako život, nemáte tím pádem moc ani jako toho volného času a vlastně všechno investujete jenom do toho. No a jelikož já jsem měl prostě už úplně totálně jako nějaký jako jinačí ještě zájmy a nechtěl jsem tomu obětovat tolik času, tak se naše cesty rozpůlily. Takže to dopadlo takhle a v tuhle tu chvíli já momentálně nedělám žádný sport. Jo, reálně se přiznám, já jsem prostě teďko líný prase, dejme tomu, jak dlouho, 3-4 roky už. Pak jsem totálně zlenivěl. Jsem tam se vždycky snažím třeba si aspoň doma zacvičit, ale dlouho moc mi to nevydrží. Většinou to tak bývá, že třeba týden doma cvičím a pak už se k tomu zase nevrátím, což mě mega hrozně štve. Ale bohužel už je to tak, jako já jako si nedokážu pomoct, já jsem fakt jako v tom hroznej. No a tohle to je moje celá sportovní historie. Jo, jako v pohodě 45 minutový videjko, ty krásy, no má celou svoji sportovní historii jsem narval do 45 minut. Takže jsme se pobavili tady o nějakým tom sportu a jo, jakože já doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud by se vám takovýhle tematický videjka líbily právě třeba i do budoucna, tak stačí říct, napište mi prostě do komentářů nějakou odezvu na ten vlog, já si to všechno přečtu a uvidíme třeba do budoucna něco podobného znova natočíme. Ale už to nebudu zdržovat, uvidíme se když tak někdy příště a zatím čus.